Zatímco je družina uvězněna na izolovaném ostrově s komunitou lidí, kteří uznávají Sargase, boha Kyraela, tak dvojice v podání Borgaše a Garta musela dokázat svou důvěru v souboji proti dvěma vybraným válečníkům kmene. Po rychlém, přesto intenzivním souboji se jim to povedlo. Vy sledujete čtvrtou epizodu kampaně Vypřání, poprvé v pravidlech Dračí hlídky. Zatímco probíhá souboj nahoře, ze kterého moc nevidíte, ale na druhou stranu vy dva dokážete reagovat na to, co se děje v davu, protože oni asi evidentně nějakým způsobem jsou na to zvyklí, a tam cáká voda, tak nějak jako různě vlní. A vezmu, že čím díl ten souboj probíhá, tak ty vlastně uvnitř seš skoro schopný až vidět, co se nahoře děje. Možná jak seš napojený na ten proud, který probíhá nahoru, tak jsi dokonce i schopný to Ruprechtovi třeba šeptem nějakým způsobem přesně popisovat. A vidíte, jakým způsobem oni vyhráli tuhle chvíli. A je pravda, že 10-15 vteřin potom, co ten souboj skončí a ty lidi dole utichnou a vydechnou a začnou o tom mluvit, tak ta voda se zbarví lehce do tmava, do modrý a pak zhasne a už je to opět průzračný. V tom davu si všímáte dvou výrazných postav, přičemž jedna je starší žena, která má v ruce hůl, na jejímž konci je vlastně symbol, který uznáte jako spirálu. A patrně nějaká její učednice, která tam pobíhá okolo, mluví s lidmi hrozně nadšeně, prostě, že teď ty lidi na vás koukají, i na vás dva už vidíte, že ta atmosféra kolem toho jako opadla, tak nějak vás jako pozoru, jako teď už s tou směsící úcty a důvěry. Je otázka, jestli chcete jít pomáhat nahoru, protože jsi viděl, co se stalo, anebo řešit cokoliv dole. Dole? Asi úplně nic. Máš něco? Já bych se tak jako poptal, určitě tak jako dělám. Tak já si zkusím vyhlídnout tu sličnou slečnu, co tam tak jako lítá, jak tak jako babičku ty věci. Já říkám, zdravíčko, to je zajímavý tady tahleta vaše zkouška, to jsem ještě nikde neviděl a to už jsem let kde byl. Tý slečně je třeba 12. Co si představoval takovou aspoň 17-18 letou, tak řeknu rovnou děcko. Každopádně ona se k tobě otočí, přestože je relativně málo, tak vidíš, že už asi pobrala nějakou moudrost patrně, ale jestli má být následnicí nějakého vykladače víry, tak to asi je potřeba. Nicméně ty se na tebe otáčí. Ti vaši jsou neuvěřitelní. Víď? My máme asi i naději, že zachráníte vyvolenou. To byl souboj. Od toho jsme tady. To nám můžeš věřit. Ti dva nahoře z naší vesnice jsou ti nejlepší. Tady nikdo jiný bojovat neumí. Aha. No, ahoj, já jsem Ruprecht. Arela. Ahoj, Arelo. A ty tady děláš co tady ve vesnici? Já tady pomáhám s výkladem Sargase, protože ono je to tady u nás, jo, my ho tady máme kousek a je potřeba správně vést lid, protože oni potřebují rady, a když jsou nemocní, tak přichází, a když potřebují poradit. Jo, a komu pomáháš? Celé vesnici. A občas, když je třeba nemocný vykladač v jiné vesnici, tak přijdou i k nám. Tady je ještě nějaká jiná vesnice? No, jako? Je tady asi 8. 8 vesnic? No. Aha. A tam se teda moc nevídáme, ale občas z nich vyjde jiný vyvolený. Tak, jasný. A my jsme tady jako hlavní vesnice, to znamená, oni potom slaví tady u nás. A co ti vyvolení pak jako dělají? No, tady uprostřed té naší bariéry tak je Sargasova pyramida uvnitř, který je chrám. Aha. Svatyně, do který může vstoupit právě pouze vyvolený jednou za čas, když je to potřeba, a řekne své dvě přání. A co ty přání jako tak většinou jako bývají? No... Kolik máš charisma? Charisma? Já jsem hrozně charismatický. Plus 1, 13. A máš jen přesvědčování? Já mám třeba čtení a psaní. A jinak přesvědčování... Zkus to charisma.
Zkusíme to charisma, tak napiš bez přesvědčování tady. Jak moc jsem charismatický. Ale? Hele, 5 plus 1, 6. No. Je to děcko, já jsem hrdina. Oni ti vyvolení mají vždycky náramek, který nabíjí, a aby ty dvě přání potom byly aktivní, ale to já nemůžu. To já bych dostala. Kdybych vám to řekla takhle, to jsem jenom tak říkal. To já bych nechtěl, že abys byla kvůli mě byta. A kdo nám to může říct? Střelí pohledem k tý svý mistrový asi. A pak jsem měla, to taky nemůžu říct. Mhm. A tamhle paní učitelka, nebo ta hrozně moudrá žena, to je vaše vykladačka. A ta asi ví spoustu věcí, jo. Ta by nám mohla i spoustu věcí třeba i říct, nebo poradit, jo, protože my jsme tu noví, jsme to ještě nevyznáme. Jo, dobře. Co ona má ráda, jako třeba čaj, nebo jablka? Tady má každý rád všechno, to je složitý. A co třeba, když... Ona je hodně spravedlivá. Spravedlivá. No, ona jakoby, jo, to vždycky, když někdo něco dělá, tak... No. Když se jí jako říká upřímně, co se tak jako... No, děje. To já musím, no. Já když založu, tak to jako... To je špatný. A jak to potom jako děláš, když třeba se stane, jak se spleteš a... Co potom musíš udělat, aby jsi to jako odčinila? Já jsem se naučila říkat takové věci, jako ve vůli Sargasovi jsem musela projít zkouškou a nyní vím, že jsem zalála a teď vám říkám pravdu. To působí. A vůli Sargasovi, jsem se dobře. Já to neříkám už stejně, ale jo. Teď, dobře. To... Vždycky, když tam řeknu Sargas a vůle a lžu a už nelžu, tak to většinou zafunguje. Už Simo, na svůj věk si velice moudré děvče. No jsem taky učenice. A já věřím tomu, že vaše vykladačka, jak se jmenuje vaše vykladačka? Arela. No, moment, ale nejsi ty Arela? Mhm. A ona je taky Arela. To se přenáší. Jo, takhle. Já budu druhá Arela, no, já budu už několikátá Arela. A jo, takhle, to je tak jako, aha. Ty jsi jako Arela učebnice a ona je Arela tady jako tak. No. Dobře. Dobrá, no. To je velice zajímavé. No, podívej, já tě nebudu zdržovat od tvých povinností, aby tě třeba nevyplísnil. No já stejně musím ještě probrat ten, tak já jdu. A ne. Tak je. Co zbytek? Sargas s tebou. Jasně, no málo. Co Kirel mezi tím? Když on se teda vykecává s učednicí, tak já se půjdu podívat, protože učednici poznám pravděpodobně, asi no, nějakým způsobem cítím, že tam je nějaká přítomnost. Tak se půjdu podívat teda za mistryní. Aha, Arela starší. Arela starší. Jasně. Čest. Buď zdravá. Jmenuji se Kirael. Asi už jsi viděla, že jsme dorazili s naší družinou k vám do vesnice. Přišli jsme hledat nějaké odpovědi a něco mi říká, že ty bys nějaké mohla mít. Ano, cítila jsem vaši přítomnost. Vyzařuje z tebe stejná síla jako z našich vyvolených. Je to nezvyklé. A vaši společníci zjevně mluvili pravdu. Své jméno očistili před draky Bohu. To ano. Vaší zkouškou prošli. Není o čem mluvit. S tím souhlasím. Mě ale zajímá. Ty jsi vykladačka vůle Sargasova. Kde, jak se Sargasem mluví? Kde vůbec jeho vůli získáváš? Vnitř pyramidy. Většinou těsně po rituálu. Já nejsem požehnána takovou mocí, jako ty, nebo vyvolení, ale jsem tu proto, abych je provázela. Mezi rituály. Takže jsi byla v pyramidě? Několikrát. Viděla jsi Sargase na vlastní oči? To nelze. Pro vstup do vnitřní svatyně je potřeba být vyvolen Sargasem. Tam mohou vstoupit pouze vyvolení. Slyšel jsem ale, že už se nevrací. Mají s ním hovor.
musí splnit a říct si své dvě přání. O jaké přání jde? Tím prvním je obnovení bariéry, obnovení toho, co tu máme. My tu chráníme jeho podstatu. A ta bariéra neumožňuje nikomu, aby vstoupil na tento ostrov. A nám naopak umožňuje odejít. Nicméně čím blíže jsme k dalšímu rituálu, jelikož Sargas slábne, tak se bariéra otáčí pomalu a přestává fungovat tak, jak by měla. To znamená, ohně, které jsou zde běžné, se dostávají dál, proto máme dvě. A jak jste si všimli, už jsme tak daleko, že mezi první a druhou lesy hoří. Všimli jsme si. Tak je možné vstoupit naopak dovnitř, ale ne ven. Což není dobré, protože svět okolo by mohl chtít zbraněmi zabijáků bohů Sargase zničit. Vy jste sem jednoho přivezli. Toho se nemusíte bát. Teď už to vím. Ale přesto by mohli přijet jiní. A proto je potřeba obnovit to, co tu je. Takže musíme zachránit Ivistriu, aby mohla jít do chrámu vyslovit si dvě přání. Ano. A co je druhé přání? První je ochrana bariéry? To nikdo neví. To druhé přání zůstává na vyvoleném poté, co si promluví se Sargasem. A my ho nesmíme vědět. Kolik máme času? Už teď začíná být pozdě. Nicméně bariéra stále ještě stojí. My nevíme, co se stane poté, co spadne. Patrně zde zanikneme. Možná se ani nedostaneme ven, možná zkrátka úplně přestane fungovat, jenom nás nepustí ven, což už teď není možné. Jenom oheň se dostane dovnitř, protože jak už jsem říkala, teď můžou věci sem a nic nemůže ven. Takže nemáme jinou možnost, než vám pomoct. Dalo by se to tak říct, ačkoliv by to bylo řečeno, ne zrovna dobře pro vás, ale je to tak. My jsme sem přišli s jedním cílem a ten cíl splníme. Chci promluvit s Istriou. Chci promluvit přímo se Sargasem. Dobrá. A mohu vám říci, kde ta vesnice zjízvených leží. Protože stejně jako mohu mluvit se Sargasem, tak jelikož oni jsou vykázáni, tak my víme. Nebo já vím, kde zhruba jsou. A vaši společníci i vy jste prokázali i svými slovy, že tuto informaci vám předat mohu, protože věřím, že i vy studiu dovedete do chrámu. Budeme potřebovat loď, abychom překonali vaši poušť. To nebude problém. A musíme vyrazit hned. Není času na zbyt. Dobrá. A takhle, jak to dořeknu, tak vlastně jak jsou ty schody nahoru, že jo, asi celá ta skupina se nějak vrací. No, oni už postupně se. Tak já vyrazím přímo proti nim. Uh-huh. Pokud teda můžu, jestli máš ještě něco. Hele, já nic nemám, pokud nechceš ty nic, tak ne, vyrazím už nechceš proti nic vědět. Vím všechno. Jasně. Vyrazím přímo teda proti ním, jak schází z těch schodů, jak jde ta skupina, jsou tam ty tři zranění, že jo, mm-hmm. nebo dva a gard nějakým způsobem se podpírají. A já vlastně jdu proti ním do těch schodů, jdu rychle, jdu tak trošku jako naštvaně napůl. Mm-hmm. A už třeba od nějakých 10 metrů od nich zábava skončila. A začnu se sílat nějaké kouklo. A do toho mu mlám jenom tak potichu do sebe. Vylečení na ním. Sešlu normálně auru léčení, která vylečí všem, to znamená tím dvěma i Gartovi 1k10. Jo, pardon, musím si hodit ještě, ona je docela těžká. Ty máš ještě navíc tu hůl, kterou jsi získal, to znamená máš plus 2 k léčení. To je pravda, já to jenom nesmím zadřít. Ne, fuj, o jedna. Dobrý, jsem si myslel, že jsem to zadřel. 3 plus 3 plus 3 je 9 a já potřebuji 8. Možná teda si řekni, jak se sesílá, ať to máme, ať víme. Ta aura se sesílá jedno kolo, což je proto jsem začal už o těch 10 metrů dřív. Stojí mě 10 bodů přízně, což je teda hodně, je to velká část. To je přízně. Něco jako mana. Je to něco jako mana. A past je 8, což já hravě překonám, protože mám jakoby prozby, mám velice jako vysokou charizmu a relativně dobrý hod. Hravě o jedno. Takže guard 10. Naplno, pěkně. Medvěd 6. A panter 8. 7. Jo, a je to fakt jenom, že prostě přijdu. Hra skončila.
a rozjedu tam prostě tady tohle z toho a to tam fouknu. A je to taková, jako by to pěkný efekt, všude září, diskopoule a tak, jako to je to pěkný. Se mohli taky trochu leknout, jakože nějak zaklínám no, právě. Ono je to relativně rychle, to je fakt jako jedno kolovka, to je za 5 sekund hotovo a já už jsem to sesílal jakoby za chůze. Uh-huh. On, Kirel, jak to sešle přesně tak, jak řekl, ta diskopoule a všechno, tak ty světýlka opravdu vyletějí. Tady dokonce víc, než jsi zvyklý. Uh-huh. Opravdu vjedou do nich jak sloup světla do všech tří. Dokonce i viditelně konkrétně Gartovi, teda ne Gartovi, Medvědovi, tak i ten nos udělá a ten sice, co měl zlomenou nohu, tak tam to zase tolik třeba poznat není, ale je vidět, že to aspoň zkusí a vypadá to, že ho to bolí něco méně, takže přestane tak křivit obličej. Gart, hele, ty jsi neměl žádný viditelný zranění, ale vložně cítíš, jak tě vnitřní síla vrací, spíš unavený. Už mě tady nepíchá kolem toho krku. Přesně tak a navíc se ti vrací, že jo, ta výdrž. A vidíte, že ty lidi, kteří stojí okolo, tak opravdu se lehce jakoby nahrbějí a opakují vlastně to, co on řekl. Vůle Sargasova, že se takhle rozjede tím davem. Doplní ty slova, co jsi říkal. To znamená, že vlastně to, co on řekne, tak tam tím davem takhle prošumí. A v tu chvíli teda se sjedou ty tři kůžové světla a ne už. Oh, až dokonce i sebe. Dokonce se mi i ruka spraví. No výborně, krev zmizí. Mě by akorát zajímalo, jestli to budeš chtít říct, ale mě by to zajímalo, co teď potom v boji se vlastně stalo, jako co ti náčelník a tak. Jdem dolů. Jasně, záleží, jestli s nimi chcete hovořit, třeba vy dva. Ale ono na to není moc prostoru, ale měli byste mít i šanci. Každopádně oni, nebo vy jste asi podepřeli, navzájem se všichni podepřeli, protože ty tak jako cool high. To, co vám řekli ti dva, tak prakticky zopakují i všichni ostatní. On říká teda, že jste si vypojovali tu sílu. Nebo je evidentní, že ten souboj byste nemohli vyhrát, kdyby vás Sargas neuznal jako důvěryhodný. Mm-hmm. Nicméně přesto máš jakoby pocit, že v té vodě, jak jsi musel říct pravdu, vlastně ve svém vnitru, ne nahlas, tak nevíš, co by se stalo, kdybys třeba opravdu přijel a chtěl tady dělat zlo. Okay. No, přijetí, že ta voda trošku jakoby nechala bojovat. Jo, chápu. Jo. A tím pádem jakoby tohle se vlastně prakticky si dozvíte na té cestě dolů. Jo. Teď jste teda všichni dole pod schodištěm. Jiní válečníci přibírají ty zranění a ty odvádějí někam na marotku asi. Já ještě nebo... potom, teda než se rozloučím s těma dvěma, tak jim jako potřesu rukou a... Byli jste dobrými soupeři. Takhle tady nikdo nebojuje. Jsem rád, že jste tu. Já asi taky. Nemám to na výběr, ale... A já bych byl mnohem radši, kdybychom už vyrazili. Jasně. Nemáme na tohle čas. Dobrá. Ale děláš to dobře. Oni všichni budou říkat, že není čas, že Valiéra slavuje, všichni chcípáme. Pak pojďme už se vykecovat. Ne, tak to je po těch svojich. Oni už vás taky, jako vy se sami tlačíte. Když odcházíte, tak ještě následujících třeba 20 metrů za vesnice, tak se vám ještě přidá náčelník. Kráčí vedle vás. A my zůstíte s váma i ta vykladačka vůli, která vás asi dovede k té lodi. Nicméně ve chvíli, kdy vážíte je vedle. Ještě než takhle jako opustíme tu vesnici, tak jako si uvědomí, že mám vlastně jenom v ruce jenom tu hůl, tak se musím přitočit k tomu válečníkovi, náčelníkovi. Prosím vás, nemáte tady nějakou zbraň, třeba jednoruční nějakou meč, desa? Dává ti vidle. Vidle. Ale teď už jakoby ostrý. A i štít. Je, děkuju, já mě bude stačit tohle. Díky. Je, já bych měl vlastně ještě taky jednu otázku. Mm-hmm. Jo, to už, jo, jasně. Ohledně toho, kdo mě tu hledal. Říkal jste, že nám to řeknete potom. Tak, no. Tak to je přesně ten důvod, proč jsem se k vám teď zařadil. Přišel jsem se zeptat, co s nimi. Oni tvrdili, že Gart jsem přijel páchat zlo. Což se mi téměř až potvrdilo, teď se omlouvám, protože Sargas projevil svou vůli, že jste se nepřijeli dělat nic zlého, ale ta sekera mě zmátla. Pojet vám furt. Tak co vám povídali? Říkali, že vás pronásledují, aby vás přivedli ke spravedlnosti, že jste udělal mnoho zlého ve své domovině a že, to takhle, že jste zbraň, že bychom se vás měli obávat. No to je přece lež, to není to lež? Ve skutečnosti jsem zbraň. Udělám dva kroky. Cože? Říkali, že tu jednají ve jméně jistého Defiusa Nadgara.
To jméno mi nic neříká. Milaka? Přijela loď. Naši bojovníci spočítali na zhruba 30. Nicméně v tuto chvíli nemůžou úplně skrz bariéru. Proto se ptám, co máme dělat s nimi, kdyby náhodou se dostali. To by mohl být problém, kdyby se dostali. Měli byste se na to připravit. Jestli jsou to válečníci z pevniny, budou mít více zkušeností. Nebojujte s nimi. Budou dobří. Dobrá. Asi bych mi neříkal, že jste potkali Garta. Dobrá. To je dobrý plán. Každopádně... Pokud by vás to ale mělo stát život, tak asi nelžete. Nestojí to za to, aby vyhladili celou vesnici. Nevím, co od nich můžeme čekat. Neriskujte. Je to nejhorší. Neriskujte kvůli nám. A ty bys nám taky potom mohl asi říct, co se tady děje. Ty Garte, co to máme za kamarády, teda mimo nás? Asi bychom už potom vyšli, bych řekl tady. Myslím si, že ve chvíli začnete tohle, tak ten náčelník vás asi opustí, protože nechce se od té vesnice dál. A vlastně velice záhy se dostanete i k té loďce, protože tam vypadá, že ta bariéra opravdu je a za ní je to, jak zní, ekosystém. Opravdu, já na něj ještě zavolám, dávejte si pozor. Budeme, válečníku, budeme. Dostanete se vlastně k té bariéře, vidíte, že tam, kde končí, ostatně si v jiné části výseče toho ostrova, tak asi to původně mohla být kus pláže, možná kus vody a nějak se to asi smíchalo dohromady tím vlivem, co se tady děje. Tak hned za tou bariérou, přestože před ní jsou kytičky a zelený a větříček a všechno, tak za ním vyloženě vidíte ten písek. A opravdu se hýbe. Vypadá to, jak kdyby moře, akorát, že není stvořený z vody, ale z písku, který standardně jste zvyklí, že je sypký a že se do něčeho úplně neponoří, ale v tuhle chvíli to vypadá, jak kdybyste do toho skočili, takže zahučíte třeba kdy 4 metry dolů. A opravdu tam mají něco jako minimolo s pár lodičkama. Asi možná třeba zkoušejí se to naučit, ale zjevně jim to nejde. Což asi Era i říká, ne? Prvte, přišel tvůj čas? Nějak se mi na vodu, i když písečnou, úplně nechce. Já se tam nechce, hlavně kvůli tomu, že tam je Ruprecht. No tak, chlapi, trošku mě věřte přece, ne? Vždyť jsem námořník, pirát. Já jsem prázdil kde co. Já ti věřím a neber to prosím jako urážku, ale než vyrazíme, já se radši pomodlím. Což teda vážně udělám. Připrav loď, za chvíli vás doženu. Jasně. A já se opravdu jdu pomodlit a jenom teda... Nepotřebuješ s tím náhodou pomoct? Jen tak... Pomodlením. Co se týče mechanik, tak já se jako kněz musím modlit třikrát denně a pokaždé, když se pomodlím, získávám jednu třetinu své aktuální přízně, jednu třetinu své maximální přízně zpátky. To znamená, já jsem zakástil kouzlo a teďka se musím pomodlit, respektive měl bych se pomodlit stejně a vrátí se mi mana. Jenom jako aby bylo jasno. To se nevím mana. Doporučuji vám, abyste se kromě převozníka radši přivázali. Co nás tam čeká? My nevíme. My jsme se nedostali moc daleko, protože tato znalost pro nás není známá. Nicméně ty písky jsou zrádné. A jak říkám, doporučuji, aby všichni, kdo nejsou převozník, se připoutali. Žije tam něco? Pokud ano, tak zjizvení jsou schopni to překonávat. Ale říká se, že kdo odjede, nemusí se vrátit, pokud neví, co dělá. Když to zvládnu zizvení, zvládnem to taky. To platí s každou vodou. Já se jenom mezi tím, co tady to se děje, tak jsem na tu sekeru a jak jsem vedle toho břehu, tak jenom tak projedu to sekerou ten písek. Opět máš pocit, že by se ta sekera rozvibrovala a už po druhý nebo po třetí během návštěvy tohoto ostrova máš pocit, že tady to takhle. Stejně jako s těma stromama s červenou kůrou, který se adaptovali na oheň, tak zdá se, že tady i díky té opravdu velice blízké přítomnosti nějaký božské moci, tak písek, voda se nějak asimilovaly dohromady, ať už z jakéhokoliv důvodu. Jo. A není v tom magie. Není to opravdu fungující patrně, teda motocita říká ta sekera, tak je to patrně fungující ekosystém. Jo, prostě jeden. Garte, určitě pomož mi, prosím tě, dámhle to odváž, okay. Já to odvážu tady. Co to je za typ lodí? Jak je to velký, má to plachtu, nemá to plachtu? To hele, má to dvojici vesel, nemá to plachtu, to tady asi neumí. Jasně. To znamená, patrně i ten do sebe přivázal, tak ti bude muset pomáhat s pádlováním, je tam vzad, kde se tak dělá,
asi vzadu, že jo, spíš. No. Je tam takový, jediný, co tam je, tak je to vlastně relativně velký, tak pro třeba 10-15 lidí. Akorát vzadu je teda vyvýšený pódejko, kde si teda můžeš stoupnout a chytit se toho kormidla nějakým způsobem, to tak, jak jsi zvyklý, odnavigovat. Ale nemá to teda plachtu, má to bohužel jenom vesla. Jasně, a ty vesla jsou jako pro jednoho člověka, jakože uprostřed je a tak. Tak. No, akorát je tam několik řad. Tak my se asi jdem ujmout veslování a přivázace. No. Ruprecht bude přijít. Tak chlapi do toho, já se proč tu taky tady někde přivážu. Přivážím se asi všichni. Jak, jak se tady toto dozvím, tak jdu k němu a modlím se taky. OK. Tak, chlapi, teď zaberte pravým. Tak, dobrý, já to tady trošku odrazím. A teď... Všichni za nás, jo? A raz, a dva, a tři, neflákám to, pět, a no. A takhle ještě a já si tak podupávám. Říkám pro sebe, možná by to ještě si nevím. Naposledy, když jsme takhle vyplouvali. Umí se vyvléknout z veslování, že jo? A vždycky já tak jako podupávám, říkám, nekecat tam dole! Po šesté, když tady to řekne, tak prostě můžu poslovat, z batu vytáhnu flašku pití, protože mám samozřejmě, a mám po něm hodím. Můžeš zkusit chytnout? Hele, zkus to. Jasně. Reflexy, obratnost. Jasně, reflex 3, obratnost plus 1, takže 4 plus 2, 6. No, já si žiju nechyt. A mohla by se třeba rozbít, pořizat ho. Se nestane, ale zkusím to hrát rukou, ale udeří tě to do hrudi a spadne dolů a roztříští se. Sakra! A už drž hubu. Hází tu vodu příště trošku líp, skoda vody, jsi se mohl napít. A vaš to má dál. Každopádně loďka vyjede a vy chvíli opouštíte i ten, vlastně tu zeleň, jak za váma postupně mizí, tak zaregistrujete, že ten písek se opravdu chová jako voda. To znamená, normálně ta loďka se váma dělá vlnky. Pokud se vám dělá špatně lodí, dělá se vám špatně i tady. Málem jste se utopili z mnoha. Takže Ruprecht tam vrací. No, když se to líbí, tak je to dobrý. Dokonce i v kousek od sebe, když se zaměříte na ten prostor té širý píseční pláně prakticky, tak vidíte i vlny. Znamená, ten písek se třeba zvede do výšky 2 metrů a pak prostě spadne. A když spadne, tak z něj taky odletují částečky toho písku, který je patrně nějakým způsobem provolej, opravdu nevíte, jak to funguje. Ale to prostředí je moře. Jenom tam není modrá, ale žlutá. Jsou tam nějaký píseční ryby? Hele, máš postřeh třeba 2 aspoň? No, postřeh mám 3 třeba. Ve chvíli se zahledíš, jak to tak naviguješ? Máš pocit, že jo? Máš pocit, že se pod tím pískem co si hejbe? To znamená, občas se tam udělá taky korítko, kde vidíte, že tam evidentně něco proplouvá. Hele, kdybys měl prut, mohl bys to i zkusit. Píseční prut. To by mě zajímalo, jak vypadají tady ty píseční pstruzy, nebo... Já bych tu vodu neprovokoval. Každopádně mechanicky pro tebe, zatímco budeš navigovat, tak máš něco na navigování, nebo asi bys měl, že jsi pirát, jo? No. Tak, že si poradíme, zatím neházej, ale použijeme... Co tam máš, hlavně? Plavání? Přežití v přírodě dáme. Přežití v přírodě a vydrž a inteligenci asi, nebo cokoliv, co máš, rozumí. A vždycky, když ti klepnu, tak budeš tímhle házet a začneš na nebezpečnosti toho hodu 6. Okay. A před tím hodem si sám pro sebe můžeš říct, kolik si z toho hodu odebereš, aby si to mohl použít příště. Je to prostě takhle funguje, dejme tomu navigování lodi. Znamená, ono si to bude postupně zvedat, čím díl pojedete, a ty si můžeš na začátku, protože to pro začátku to pro tebe bude evidentně snadný, jasně, tak si můžeš několik těch bodů ještě před tím hodem schovat na ty příští. Začínáš teda, jakoby musíš překonat na 6, bych ti vždycky klepnu, tak ty si hodíš a řekneš mi pouze v případě, že bys se dostal pod tu hranici. A začínáš teda 6 teďkon v tom rozdíku. Jasně. Řekni si co si schováš. A z prvního zatím nic, abych jako rád aspoň vyrazil správným směrem. 10-12. Jasně. Pořád. Jasně. A vyrážíme. Okay. Vy velice záhy zjistíte, že jak pádujete, nebo veslujete asi, tak to začne být rychle monotónní. A tím pádem z vás asi opadne i trošku toho stresu, který jste cítili předtím. A možná máte možnost si po posledních 2 hodinách třeba srovnat a i si něco navzájem říct, pokud chcete.
Tak jak veslujeme, všichni my tři dole, že jo, on je teda někde nahoře na nějakém vyvýšeném místě. Kouká na nás z vrchu. Veslujeme ta... Ta Garte. Máte to rozhozený, kluci. A hop. Teďka už hop. Tě nic nezachrání. Povídej. Jo. A začni na začátku. Nebo mě hodíte přes palubu? Začni mluvit. Proč po tobě jdou? Proč si zbraní? Co všechno si udělal? To by mohl být docela dlouhý příběh, ale... Já mám čas, v pohodě. Zkrát to. Zkrátím to. Zbraň jsem proto, protože jsem od narození vychováván jako zbraň. Už od dítěte. Počkej, to tě jako brousili jako meč, nebo... Ty nahoře tak... sleduj, prosím, obzor. Teď se baví dospělí. Metaforicky přesně tak, brousili mě jako meč. Tak nic, tak jo. Od útlýho věku jsem trénovaný na to, abych zabíjel a skrýval se ve stínech. Už od velmi útlého věku. Ty jsi prostě zloděj. To spíš vrah, ne? Vrah. Jsem trénovan na to, abych dokázal proniknout do střežených míst, ukrást anebo zabít někoho podle potřeby. Takže jsi zabíjel pro peníze? No, ani až tak ne, právě. Trénoval mě na to můj vlastní otec. Ne úplně teda dobrovolně, ale nic jsem vlastně jinýho odmala nepoznal, než to, že jsem byl takhle vychováván. OK. Proč pro tebe teda jdou všichni? Nebo i na té pláži, když jsme sem přijeli, tam byla na tebe psaná odměna. Teď tady 32 let. K tomu se dostanu. Můj otec byl nějaký, řekněme, vyšší postavený šlechtic. A trénoval mě takhle kvůli svým záměrům, aby se mohl dostat k větší moci. Nebyl jsem, řekněme, asi plánovaný dítě, jelikož mou matku zabil hnedka potom, co mě porodila. Bastard. Mně to nějak nepřijde, protože jsem ji neznal. Ani nepoznal nic jiného, takže v tomhle ohledu jsem poměrně otupělý. Těžký dětství. Potom zmizel, respektive pravděpodobně se ho někdo zbavil. Ještě předtím... než můj výcvik dokončil úplně a než mohl využít moje schopnosti naplno, aby se dostal k větší moci. Takže jsem utekl do nějakého většího města prostě a jediné, co jsem uměl, bylo zabíjení, kradení a vloupání se na určitá místa a získávání věcí. Takže mě naverboval jeden cech, právě který vedl jistý zlaťák, jak bychom pochopili minule. Což jsem se nakonec taky dozvěděl, že právě onen šéf toho cechu je můj otec. Který původně zmizel. Počkej, to chci říct, že zlaťák je tvůj otec? Přesně tak. Jak tohle ten Ruprecht vzekne, a jak kdyby to chtěla příroda dodramatičně, tak asi trošku hejbne z korby. Vy se najednou všimnete, že se z boku řítí vlna, která vás normálně spláchne, takže se pře vás přezvalí písek, absolutně brutální. Všichni si hoďte odolnost. Výdrž. 12. 11. 13. 6. To pse. 7. Ne, ne. To je nejmín, co můžu hodit s tou odolností a výdrží. Ale nejmín. Odevřeš pusu, jak jsi říkal, a do týky mé vletí ve zhromadách no. Spolu. Začneš si skoro až dávit. Začneš to zase prskat všechno. On ti říkal, drži mu. Padnu na všechny zbíry. Napiš si pro následující dva hody mimo navigaci, cokoliv mimo navigaci, jestli. Tak máš pro následující dva hody minus jedničku. Dobře. A vím, že to bude. Pak se to asi ustálí, on Ruprecht se tam nějak zpamatuje a jde dál. To prčí z práce. No moment. Jistě ty vlny, to je pěkně hnus. To mě povídej. Bože, mám to až do úplně všude. Moment. Za chvilku začnu kašlet. Šutry. No počkej. Poslední, co si vzpomínám, ty jsi říkal, že jsi zlaťákův syn? Ty jsi zlaťákův syn? Sakra chlapi, tady mluvíme s legendou. Jakože, o zlaťákovi jsem leco slyšel. To jako v hospodě se o něm mluví, ale nikdo ho nikdy neviděl, nikdy.
Nikdo nikdy neviděl někoho, kdo ho viděl. Ani nikdo nikdy neviděl někoho, kdo viděl někoho, kdo ho viděl. S legendou jsem u vytržení, ale 30 chlapů čeká na pláži a chce nás zabít kvůli tomu, že jsme tady s legendou. Takže mě omluv, že si to tak neužívám jako ty. Dobře, omluv, omluva přijata. Já ale... si poslouchám vůbec. Neposlouchám vůbec. Garte, mluv dál, to mě fakt zajímá. Já. Potom, co mě naverbovali, jako chvíli to trvalo, než jsem to zjistil, že vůdce toho cechu je můj otec. Ale prakticky pracoval jsem s jedním taky nalezencem, sirotkem ve městě, s kterým jsme se prostě zpřátelili. Byli jsme jako bratři. S Willem, přesně tak. Už jsem ho několikrát zmínil. Při jedné akci akorát, že ten trouba prostě ukradl něco z toho, co jsme měli vzít. A zlaťák na nás poslal jednoho svého vymahače, který ho měl zabít. Což jsem nedokázal připustit a tak jsem ho zabil. To vymáče. Hold, ale nebylo to úplně ideální varianta, protože právě ten vymahač byl něco taky do rodiny a byl to příbuzný právě mýho otce. Tomu se říká... Bratranec, nebo něco takového. Rodinná pouta. A museli jsme utíct. Bohužel během toho útěku prostě nás dostihli v jednom městě a Vila celkem surově popravili a mě málem zabili. Akorát jsem s šípem v hrudníku ještě stihl utíct do lesa, kde mě právě našel ten elf, s kterým jsme se potkali vlastně. Našel mě skoro mrtvýho v lese, ošetřil mě a potom jsme se potkali na té farmě. Jo, Tartima myslíš? Tartima, ano, přesně tak. Takže ten mě vlastně zachránil život svým způsobem, no. A pak ale... jsme se setkali my. A od té doby pomíjou. Oni si myslí, že jsem mrtvý, ne? Asi mají svoje... Takhle, ne asi. Mají svoje špehy. Různě. Je to veliká síť a jsou fakt mocní, takže... není takový problém asi to dohledat. A ta odměna, co jsme našli na té pláži, že měli ti lovci, ty jsou stejní, co byli... To jsou přesně oni. Jo. Pokud ti dokázali pronásledovat až sem. Upřímně jsem v to nedoufal. Vyjel jsem na tuhle plavu právě proto, abych se jim ztratil co nejdýl z hledáčku. Předpokládal jsem, že když vyjedu na širý moře bez nějakého cíle, bez čehokoliv, tak je to, nedává to absolutně žádný smysl. Prostě odplout někam pryč bez ničeho, bez jakýchkoliv indicí, tak jsem myslel, že se jim dokážu ztratit. Ale samotného mě to hodně překvapilo, když se tady objevili. Teda, takže tvůj papík po tobě vyhlásil odměnu a posílal po tobě hrdlořezy. Sakra, kolik je ta odměna, myslím tě? To myslíš vážně? To byl takovej humor! Sakra, zatracený křebe. Upřímně, Garte, teďka jsme na sebe odkázaní. Musíme to tady nějak spolu zvládnout, ale jakmile se dostaneme na pevninu, nevím, nemůžu mluvit za Borgaše, ale já nechci cestovat s někým, díky komu budu mít za patami 30 dalších hrdlořezů. Ne, že nechci, ale není to ani správná věc. Ty jsi kradl, ty jsi vraždil. Ono, ta odměna má svůj důvod. Nejsi nevinný. Netvař se, že jsi nevinný. To netvrdí, nejsi. Že jsem nevinný. A já nemám žádný důvod pro to, abych tě bránil. A nemám žádný důvod pro to umřít kvůli někomu takovému. No počkej! Já tě respektuju. Vím, že jsi dobrý. Tom, co děláš. A nepopírám, že jsi nám hodně pomohl. To v každém případě. Ale až tohle skončí, až tahle výprava bude u konce a my se vrátíme zpátky, rozejdeme se každý svou cestu. Perfekt. No počkej, ale teď Gard zabíjel ty vlky, tam onehda na té farmě. Teď... byl to Gard, kdo mě probudil po tom, co mě chytla ta temnota, nebo ne? To nemůžeš jen tak smáznout. To nemůžeš tak, já nevím. V tento moment... Já myslím, že to nemá smysl asi řešit. Vole, mě nevím mluvit, vole, spěchujou. Pardon. V tento moment... souhlasím na půl s Kyrem. A napůl tady s tím
ocasem. Ruprecht, prosím, Ruprecht, ty jsi to zapomněl. S tím, co kvůli němu už umřel Artemian. Tak cuknu s tím kormidlem. Nečítej mu to pořád. A má trpaslíti čest, nebo pro to, co já bojuju, tak se přiklání na stranu Kyraela. Dělá si věci, které nejsou správné, nejsou dobré a je úplně jedno, jestli jsi tak byl vychován nebo ne. Takže teď jsme tady spolu a potom uvidíme, co budeme dělat dál. Ve chvíli, kdy tohle dořeknete, tak Ruprecht už začne hlásit. Všimnete si před váma, že z toho písku vystupuje kopec, který je teda tvořený většině z písku, ale na vršku je už kámen. I tam rostou nějaký plevely. A všimnete si, že nahoře, ono to není zas tak extrémně vysoko, jo? Je to prostě výšenina, ale uprostřed té masy toho písku si toho všimnete jednoduše. Tak tam rostou relativně nízké hradbičky. Odhadem je to dřevo. Nevíte, odkud ho vzali, ale vzali. Odhadem třeba metr a půl vysoký. Ale přesto hradbičky. Zdá se, že budete mít i možnost zakotvit tak, aby si vás v první okamžik nevšimli. Chod si na plížení z lodí. Jasně, to asi zvládnete. Oni evidentně nečekají, že by někdo přijel. To znamená, ani se necítíte nějak extra ohrožení. A zdá se, že až zakotvíte a budete s tím nějakým způsobem něco dělat, tak bude na tom, abyste se rozhodli, jaký bude plán a jestli ho vezmete útokem, plížením, domluvou nebo čímkoliv jiným, co vás napadne. Zdá se, že vás čeká